Tak, zdravím vás u vinný klobásy. Už jednu vinnou klobásu na svém kanále mám. Už jste určitě vyzkoušeli. Já dneska budu dělat vinnou klobásu podle receptu z československých masných výrobků z této knihy od Václava Šídivého. Konkrétně je to vinná klobása lahůdková. Řeknu vám jenom tak v rychlosti, co tam bude, nebo z čeho to budeme vyrábět. Je to hovězí přední, pojďte se potřebujeme podívat s kamerou. Jo, takže tady mám hovězí přední, jo. Budu dělat 10 kg, takže tam přijde 1,5 kg. Potom mám tam vepřové libové dvě, je to plec. Potom tady jsou 3,5 kg boků, jo, mám tady takový krásný bůček. Jo. Ta vinná klobása, aby byla fakt jakoby dobrá, tak je potřeba dodržet tyhle ty suroviny, jo. To znamená přední, aby to bylo přední, plec, aby byla plec a bůček, aby byl bůček, jo. I když vlastně, když vezmete nějaký ořez, tak to bude vypadat stejně, ale opravdu je to vyzkoušený, že je potřeba, aby to byl bůček a ne ořez. Jo. Takže co se týká koření, budeme dávat sůl budeme dávat jedlou kuchyňskou sůl, NaCl, jo. Nebude tam usytanová solící směs, ale bude jenom obyčejná sůl, protože chceme mít výrobek nebo klobásu bílou. Bude tam 190 gramů soli, pepře tam bude 10 gramů, bude tam muškátového květu 6 gramů, hřebíčku 4 gramy. U toho hřebíčku bych se zastavil chviličku. Já jsem se nikde nevšiml, že by byl někde v obchodech mletý hřebíček, vždycky ho znám jenom jakoby v kusech, takže možná je, možná není, nevím, hold, já ho tam prostě dávat nebudu. Jinak potom tam ještě přijde mimo koření žemle, v tom prvním receptu jsem dával strouhanku, takže teď, aby jsme dodrželi recepturu, tak budeme dávat žemly a tý tam půjde 90 gramů. Vajíčko 240 gramů, nebo tak tý žemle 900 gramů samozřejmě, jo, je to 9 deka. Vajíčka teda necelý čtvrt kila, mléka půl litr. Mléko dávejte odtučnělé, nedávejte plnotučné. A pak ještě je tam bílé víno, protože je to vinná klobása. Víno doporučuji dávat co nejsušší, myslím, že se tak jde. Nejsem teda vinář, ale myslím, že kyselému vínu se říká suché, to znamená, aby bylo co nejkyselejší. No, a takže toho je tam 0,6 desetinlitrů a vody necelý 3/4 litr, 0,7 litrů. Plnit budeme do skopových tenkých střívek a já si teď teda to budu všechno semlít a potom vlastně maso uklidím do mrazničky, abych ho podchladil. No, to samé se budu snažit udělat i s tou žemlí a vínem, protože tu žemli budeme máčet do vína. Jo, v tom první receptu, že jsem tam dával místo žemle strouhanku, takže teď podle toho to uděláme trošičku jinak. Jinak můžu ještě doporučit, když budete takhle něco mlít, začínat si vždycky hovězím masem, potom nějakým tím libovějším a nakonec tím nejtučnějším, protože samozřejmě potom v tom stroji vám něco zůstane, tak abyste zbytečně nevyhazovali to libový, protože to je jednak je dražší a jednak je taky důležitější. Takže snad jsem na nic nezapomněl, jdu to semlít a potom pojedeme dál. Když se pustím do samotného kutrování, tak vám jenom připomenu, že knihu Československé masné výrobky najdete na www.ossis.cz. Pro slevu zadáte heslo Ducháček, je to velkými písmeny, jenom abyste nezapomněli. A co se týká potom samotného toho kutrování, tak můžete dělat tak, jako to dělám teď já, anebo jako jsem to dělal v minulosti, za chvilinku tam budete mít obrázek nebo takovou vsuvku, jak se to nechá kutrovat po úplně vyloženě čistě po domácku. Ty videa jste tam samozřejmě viděli, takže víte, o co se jedná. Tak dal jsem tam hovězí maso, dal jsem tam i to libový vepřový, teď tam půjde koření, všechno. Maso samozřejmě z mrazáku, podchlazený.
trošku to rozpustíme vodou, ledovou. Je to ještě tam led. Nezapomeneme na vajíčka. Mléko. Tam budu přidávat maso vepřový, to je ten bůček. Vidíte, jak tam mám krásně zmrzlý. Tak a na závěr dáme rozmočenou žemli, máme ji namočenou ve víně, podívejte to víno. Všechno to máme zase znova podchlazený. Pěkně důkladně všechno vykultrujeme, rozsekáme tam. Tak dílo máme, máme připravený, podívejte, jak to vypadá. Takže si ho přendáme a půjdeme naladit do střev, jo? Takže málem jsem i zapomněl vám ukázat, jak se naráží. Samozřejmě na tom není nic složitýho. Strunky, nemusíte ani na tom dělat žádný úzíky, nic. Prostě jenom to prostě pustíte a jedete. Jo? Víte, jak to krásně leze. Když se nám tam udělá bublinka, tak to propíchneme takhle jehlou. A jdeme dál. Jo? Pak se to vezme, přijíždí se to do bedínky, no a samozřejmě pak se svolá rodinka, rozdá se to a můžeme zase vyrábět něco nového. Jo? Takže to je jenom tak, abych na to nezapomněl. A pak už jenom uděláme prubu, ochutnávku a bude to vše. Už se nám to pěkně smaží. Je dobrý to dávat taky na tu špejli. Protože ta klobása by se jakoby rozjížděla, takže takovýhle šneček se vytvoří, propíchne se to špejlí a ono se to krásně zpevní, jo. Můžete to pak za tu špejli i vzít a takhle otáčet a jo. Už se moc těším. Tak si představte, že jsem se chystal na ochutnávku a Eliška povídá, tačko, já ji udělám, já už se moc na to těším. Protože samozřejmě vinou klobásku Eliška zná. Takže Eli, můžeš do toho? Vyndáme špejly. Tak. Dobře, dobrá. Jasná věc. Jak to vypadá takhle vevnitř? Koukněte. Jo, Eliška do toho kousla. Tak. Jenom abyste viděli, že prostě opravdu není to jako párek. Párek prostě červený. Je to prostě... Jani obyčejnou solí, no, takže je to takový šedivý. No, takže, jestli se vám líbilo video, budeme rádi, když nás nějakým způsobem podpoříte. Jinak knížka opakuju na www.osis.cz heslo Ducháček pro slevu. A zase se budeme těšit příště. Mějte se fajn.